Dobrý den, zdravíme opět všechny basketbalové fanoušky. Minuta a půl dělila české basketbalisty od jistého postupu do druhé fáze kvalifikace mistrovství světa 2023. Proti Bosně a Hercegovině vedli už o 17 bodů, což splňovalo předzápasový předpoklad vyhrát aspoň o 14. Jenže závěr utkání byl dost turbulentní a i když český tým nakonec zvítězil 93-81, postup ještě v kapse nemá a bude o něj usilovat v Litvě. Jak vypadal národní tým po návratu Tomáše Satoranského nebo Ondřeje Balvína do sestavy, co se v posledních 90 vteřinách Pardubicích vlastně stalo a na čem musí ještě do zářivého eurobasketu čeští lvi zapracovat. V NBA se zase otevřel trh s volnými hráči a některé už uskutečněné přestupy basketbalový svět dost překvapily. Několik zásadních tradeů nebo i těch zamýšlených zanalyzujeme s Honzou Mouchou, autorem YouTube kanálu Basket 101 a naším expertem občasným. Čau Honzo, zdravím tě. Ahoj Jirko, kanál Basket 101 je mrtvej, je to něco jako kariéra Bena Simonce, sice existuje, ale nikdo ho už fakt dlouho neviděl. Je hodně nevadí, aktivní. Ale já to beru, že tam vznikly tak kvalitní věci, že samozřejmě lidi na to rád nelákám. Třeba tvoje analýza, když jsme u reprezentace, jejich vlastně akcí před olympiádu nebo když to dělal, tak i to podle mě stojí za zpětný zhlídnutí. Každopádně zdravím všechny posluchače, ahoj. Tak začněme tou repre, protože to je samozřejmě věc velice aktuální, natáčíme v sobotu dopoledne ještě a ten zápas skončil v Pardubicích včera v 10 hodin. Jak se ti chroustal ten závěr v podstatě, co v tobě jako zůstalo za pocit, protože bylo to vydřený vítězství proti velice fyzickému týmu, momenty, kdy to jako týmově na obraní i útoční polovině vypadalo velice dobře, pak tomu trošku spadnul řetěz, ale ten závěr, samozřejmě asi si možná někteří vzpomněli na duel s Kanadou, že prostě v posledních okamžicích no úplně jasný utkání se trošičku zvrtne, tak jaký v tobě zůstal dojem? Ještě jsem to úplně nevstřebal, nebo neschroustal, jak si použil ten termín. Můj první dojem byl obrovský zklamání, ale čím dál jsem od toho, tím víc se to dávám do perspektivy. Trošku mi s tím pomohl i Ondra Motýlek na Crunch Timeu, kdy vlastně se zmínil o tom, že to musíme brát pozitivně. Je to o tom, že ten tým strašně dlouho nehrál spolu v téhle sestavě. Ti hráči všichni mají za sebou dlouhou sezónu a teď dlouhý období, kdy vlastně nehráli basket, že jo, je to uprostřed off-season. Řada z nich prostě není v té game shape, v té herní formě. Najednou si měli během pár tréninků nějak sednout dohromady, takže když to potom všechno takhle člověk dá dohromady a sečte si všechny ty faktory, tak to vlastně nevyznívá tak hrozně, ale to obrovské zklamání z toho závěru samozřejmě, a nejen závěru, ale i částečně i průběhu, to byla ta dominantní emoce u mě. Tak pojďme si vzít jako jednotlivý aspekty, začněme tím pozitivním, co samozřejmě český tým předvedl zpátky. Japonská podkošová dvojice samurajů Balvin Auda, bylo to znát, rozhodně to bylo znát, když to vezmeme v kontrastu s tou sestavou, která se v těch předchozích čtyřech zápasech té kvalifikace vlastně dávala dohromady. Tak jak se ti to zdálo ve vymezeném území, jak moc byl znát Ondra Balvin ať pod oběma kuši vlastně? Mně se tohle vlastně hrozně líbilo. Celkově vlastně ten útočný projev toho týmu v tom halfcourtu se mi jako strašně líbil v tom, že přesně my pořád máme tu svoji identitu těch dvou bigů, těch dvou pilotů, ze kterých moc neustupujeme a zrovna proti takovému týmu, jako je Bosna, to prostě může a musí fungovat. Hrozně jsme se to stížili tím, že jsme prostě nehráli, já říkám my, ale my jsme samozřejmě kluci z národňáku, že vlastně celý zápas hráli 5-5 postupný útok, což je strašně těžký proti týmu, jako je Bosna. A tam to je vlastně takový to hlavní negativum, nebo to, co mě asi nejvíc zklamalo. My jsme vlastně v tom postupném útoku vůbec nebyli špatný, ale pořád to je postupný útok a pořád to je ta těžší varianta toho, jak hrát basketbal, jako proti týmu, jako je Bosna. My jsme se absolutně nedostávali do transition, do nějakého přechodu, což jako tým se Satoranským, Hrubanem, Bohačíkem i třeba Jelínkem, to bys prostě nečekal, to bys asi chtěl, nebo to jsou ty typy hráčů, pro který by bylo asi ideální lítat na té palubovce nahoru dolů a mastit jako moderní basket a střílet trojky z transition, pár jich tam bylo samozřejmě. No. A teď co bylo tou příčinou toho? A ty asi to víš, ale byl to samozřejmě obranný doskok, jo? Což ta jedna věc, kterou bys asi nečekal, že budeme krvácet, když hrajeme velkou sestavu, že jo, Auda, Balvin, Peterka, že vlastně budeme krvácet na obranný doskoku. Ale já jsem to psal na Twitter, po prvním poločase Bosna si doskočila více k polovinu svých
netrefených střel. Jo, nech to trochu zaznít, tu větu. Zpracuj to. Víc než polovinu svých netrefených střel si Boston rozkočila. To je strašně moc, no. Jo, a když si jen rozkočila, tak ten balon třeba šel do zámezí, jo, nebo tam byl nějaký faul. My jsme zkrátka částečně smůlou, ale částečně asi nějakým nedostatkem úplně efortu, nebo sehranosti, nebo nějaký intenzity, jsme prostě nedoskakovali ty balony, nedostávali se do transition a ta obtížnost toho zápasu se už jenom prostě matematicky takhle strašně zvyšuje. My jsme byli plus 15 v poločase, že jo? Byli jsme o 15. To mělo být plus 25. Jo, to prostě my jsme je drtili v podstatě v tom, v čem jsme chtěli. A jediný, co se udrželo ve hře, byl ofenzivní doskok, čímž oni získávali šance navíc a my jsme se okrádali o tu transition. To byl můj pohled, který vlastně já jsem měl v poločase. Ve třetí čtvrtině se to malinko zlepšilo. Trošku jsme se urvali, ale mluvil si o té nekonzistentnosti, že tomu párkrát spadnul řetěz a to je přesně ono. Jo, zase se vždycky dostali zpátky do hry. Ne vždycky jsme se urvali na takový ten pohodlný třeba 25-bodový náskok, kde už se ten zápas fakt jako překulí do nějakého garbage time. To se prostě nestalo a museli jsme se s ním rvat až do konce, který navíc teda potom nebyl úplně dobrý. K tomu konci se ještě dostaneme. Já vlastně bych na tebe rád navázal, protože 24 útočních doskoků měla Bosna. Jo? Já když jsem se na to koukal v těch statistikách, tak mě to šokovalo, protože na ten zápas jsem se koukal jako pár metrů od palubovky v Pardubicích a opticky mi to vlastně jako nepřišlo, jo? Protože jak si popisoval, spousta těch momentů pak byla s nějakým faulem, nebo se to třeba někam jako odrazilo. Nepřišlo mi, že to vlastně je takhle dominantní, i když samozřejmě těch útočních doskoků jako tam evidentně jako dost bylo. A hlavně jako Bosna hrála strašně trpělivě a ukázněně, což samozřejmě potom je logickým důsledkem toho, že jako opravdu těch situací na rychlý transition, na rychlý protiútok prostě nebylo moc a hlavně to prostě ty borci nezabalili. Jo. Oni tam, já jsem kousek ode mě byl bosenský kotel, jako klobouk před nima teda, jo. Polonahý borci s megafonem prostě a oni ani ne vteřinu prostě nepřestali a podle mě hned za tou lavičkou bosenskou to ty borci věděli, že to prostě nemůžu jako odchodit, jako když to bylo minus 15 nebo 17. Takže proto se v tom zápase prostě taky drželi, i to podle mě mělo jako hrálo svoji roli v tom. A Tomáš Satoranský po tom zápase o tom mluvil, oni se jako o to kluci fakt snažili rychle hrát, ale stálo to strašně sil, bylo tam taky docela teplo a mám pocit, že i když jako ta snaha byla, tak prostě Bosna to vlastně tady těma všema různýma aspektama prostě jako nedovolila, no. Jo, viděl jsem tvojí fotku na Instagramu, kde seš přímo s těma bosenskýma fanouškama, nebo respektive jsou tam, stojí tam za tebou, nebo to bylo jako na tvojí. Já jsem měl v jednom uchu vlastně pokyny režie, co se týká jako show v hale, a ve druhém uchu už jsem měl prostě navrtanou díru z bosenských chorálů, jako myslím, že bych možná dneska nějaký ještě odspíval, protože jsem si je docela jako zapamatoval. Nicméně, jako ty atmosféře pomohly. A já teda musím říct za sebe, a teď teda basketbaloví fanoušci, doufám, že mě nebudete kamenovat na Instagramu a Twitteru, ale mně teda přišlo, že jako atmosféra to taky trošku jako drhlo, stejně jako jak český tým se trošku rozjížděl, protože se potom, že se viděl po dlouhý době, tak mi přišlo, že taky lidi přišli po další době na basket a čekali, že to tak nějak jako půjde samo. Občas to bylo tak jako trošku divadelní. A i když jako samozřejmě momenty byly, tak taky to nebylo jako úplně, řekněme, z těch tribun to, co jsme třeba zažívali cestou do Číny. Jasně, nevím. Možná, že v tom hrálo roli i to, že my jsme vlastně celou dobu vedli a nevím úplně přesně, jestli bylo čitelný pro diváky, že tam je ta hladina nebo takový ten limit těch 14 bodů, že jsme vlastně, že hrajeme vlastně o ten přímý postup. Já úplně přesně nevím, třeba v tom přenosu, a teď se nechci nějak jako dotknout Jirky Leše s Honzou Smetanou, ale oni to třeba vůbec nezmiňovali v tom přenosu, až asi půl minuty před koncem se o to otřeli. Jo, a já vlastně nevím, jestli tam ten jako, takový ten sense of urgency, takový to, že vlastně potřebujeme hnát ty kluky k tomu 14-bodovému rozdílu, jestli to tam bylo, jo, jestli to spíš ty diváci nebrali jako hotovou věc, že se prostě vyhrává, no tak v pohodě, tak nepotřebujeme fandit, tak budeme si to užívat. Jasně, jako já jsem to teda třeba sám zmiňoval, jak to vlastně jako je a myslím si, že to i v předzápasových previews na basketbalových stránkách nějakým způsobem zaznělo, ale samozřejmě ne pro každého, ta matematika je třeba to, co chce zjišťovat, nebo je jako čitelný. To je jako jasný. Ale na druhou stranu, když to jako vezmeme, tak pořád jsme Bosnu porazili víc, než kolik jsme tam prohráli. Jasně. A to je důležitý. A jako, co si budeme povídat, jako do Litvy ten tým jde s tím, že samozřejmě v jeho schopnostech je vyhrát, i když jako v Litvě se nehraje snadno a historicky to tam jako úplně jako nejde.
ale pořád. A když se potom vezmeme, s kým se bychom se spojili dál, to znamená Francie, která je trošku odjetá v té další skupině, a Maďarsko a Černá Hora, si myslím, že jako nemůžeme pořád říkat, že jako Indonésie, Japonsko a Filipíny jsou nějak vzdálený, protože v silách toho týmu to pak třeba jako dál je. Notabene, když tento další okno je hned v srpnu, což bude jako kulminovat příprava na Eurobasket a ten tým bude úplně v plný polní. Jasně, jasně. Hele, byla tam spousta pozitivních signálů, souhlasím s tím, co říkáš. Líbil se mi Jarda Bohačík, prostě měl tam střelbu, já nevím, jestli 4 z 8 nějak ty trojky. V formě jsem ho fakt dlouho asi neviděl. Beru jako pozitivní i to, že třeba Vojta Hruban neměl úplně podle mě dobrý zápas, nebo respektive ty první tři čtvrtiny. Přišlo mi, že se i trošku sám zlobil sám na sebe, byl malinko frustrovaný. Měl tam teda potom úplně šílenou tu čtvrtou čtvrtinu, fakt jako, kde vlastně sám v podstatě nás dostal na chvilku do hry. Ale i u něj si myslím, že on takhle průměrně nezahraje. Jo, že si myslím, že spíš jako zahraje nadprůměrně, že si jako odbil, že dostal ze systému nějaký takový svůj špatný zápas. Hrozně se mi líbil Jelen, že jo, který prostě to je strašně moc, strašně moc. To je úplně jako jeho jako mikrovlná střelba, prostě když fakt jako mu stačí chvilka. Měl tam dokonce jako tu střelu trošku divokou, po který se jako hodně smál v prvním poločase. Ale i to ukázalo, že prostě na tom dobře, že prostě to sebevědomí střelce tam je. Hele, přesně, on má to sebevědomí. Já jsem si říkal, proč takhle trochu nehraje ten Vojta Hruban, ale on možná měl jako jiný problémy, samozřejmě i v obraně to měl těžký, takže jo, ale přesně to jsem si říkal, to je to sebevědomí, který jim chybí. Teď oni nás chodí under na těch slonách, že jo, nechávají nám trojku. Pojďme je prostě rozstřílet, jo, pojďme se toho nebát. Pak jsme se toho nebáli a odskočili jsme. Takže spoustu toho vnímám pozitivně a i ty bigmeni naši, i ti pivoti si myslím, že odvedli fakt jako dobrou práci na obou stranách, když teda pomineme ten doskok. Jasně. No a když se podíváme k tomu závěru úplně, co se vlastně stalo. Takže po smeče Vojty Hrubana vedeme vlastně o 17 bodů, že jo? A nějakých 90, 80, 73, tak nějak to bylo. A potom přišla akce, kdy nám Janan Musa právě po podsloně, kdy tam kluci si to vlastně, oni to jako přebrali, ale u toho Musi jako někdo Patrik Auda úplně nestál blízko, takže přišla trojka. Pak Patrik Auda rychle zakončuje, nájezd ke koši, nedá, a do toho Musa v transitionu prostě úplně v hrozným trafiku trefuje end-one. A pak přichází ten jeho nához, který asi podle mě, sice Honza Smetana říkal, že to bylo evidentní, ale mi to teda nepřišlo, že to z té střely jako vypadalo, že nahazuje. A samozřejmě ta obrana na tom doskoku nebyla vůbec připravena a přichází trojka a prostě jako najednou úplně během takovýhle sekvence se to všechno zbortilo. To byl vlastně celý ten zápas shrnutý do jednoho útoku nebo do jedné position nebo do tří vteřin. Nedaná šestka, to by měl být automatický doskok pro obranu, že jo. Já upřímně nevím, jestli byla nahozená. Honza Šotnar mi psal na Twitteru, že jestli byla, tak jako super call samozřejmě, ale fakt nevím. Nepouštěl jsem si to teda znova. Nevím, jestli úplně ta Bosna. Já jo. Jako, no. Mě to, jako, on takhle, jako, podle mě takhle by neminul. Jako byla tam jako ta intenzita té střely, kdo toho tlačil, mi nepřišlo, že to prostě dává jako na koš. Jasně. Ale jako taky jako nahození jako si představuji jako jinak. Takže je to tak jako nějak mezi a asi by nám jako to nejlíp asi řekl on, no, ale nemám na ně kontakt. Tak hele, třeba do příští epizody. No v každém případě nezískaný doskok, že jo, a samozřejmě trojka do obličeje. Hnedka z toho, a to je přesně, to byl ten mikrokosmos, to byl celý ten zápas prostě v 5 vteřinách, jo. Takhle vlastně oni byli ve hře. No a teď, když budeme teda trošičku se bavit o tom, co ten tým čeká, Litva, jasně doufejme teda, že přijde vítězství a z bilancí 3-3 se bude postupovat jako samozřejmě s určitou lehkostí a vědomím toho, že tam jako šance je. Kdyby se prohrálo a nedojde na ten scénář, že Bulhaři vyhrajou o 3-5 nebo něco takového nad Bosnou, že jo, tam je jako opravdu jako snad jenom takhle to dáno, tak se postoupí i tak. Aha. A čeká nás příprava na Eurobasket, druhá fáze té kvalifikace a do toho prostě k týmu snad doufejme Honza Veselý a Vítek Krejčí. Na čem myslíš, že oni jako, nebo jak to podle tebe vlastně, co to s tím týmem udělá a na co podle tebe reálně může mít, protože je to asi to nejsilnější složení, když všichni budou zdraví, jaký teď současný český basket má k dispozici a když spolu budou nějaký čas, ne prostě právě pár tréninků po konci sezony, ale s tím, že prostě jako se chystají na ten vrchol, tak co to může dát podle tebe?
růžový brejle alert, jo, nasazuju ano, růžový brejle. Ano. Zase bude to vlastně nejsilnější sestava, jakou já osobně jsem kdy viděl českýho týmu, protože ani vlastně na té olympiádě jsme neměli Vojtu Hrubana, že jo. No. Takže... A Vítka Kryče taky ne vlastně. No a samozřejmě Vítka Kryče byl ještě mládě. Takže já vidím jenom potenciál nahoru. Saty na nějakém svém vrcholu, nebo možná, no ne, řekněme na svém vrcholu. Honza Veselý jednoznačně na svém vrcholu a i co se týče jako sebevědomí. Jo? Já se třeba myslím, že ani loni na tom neměl, nebo neměl za sebou tak dobrou sezonu jako letos. Vítek Krejčí, co k tomu říct, že jo, ten měl v NBA období, kdy jako pálil trojky s naprosto elitníma číslama. Pak to šlo malinko dolů, ale teď zase nějaký faktor odpočinku, že jo, nějaká off-season, nějaká práce, odpočinek plus práce, to všechno se na něm podepíše na tom vyladění té formy do toho léta. Takže já jsem z toho fakt jako nadšený z toho prospektu nebo z toho, z té vidiny toho, jak ten tým bude vypadat, že když teď už jen to, co jsem viděl včera, doplníš o takovýhle dva kusy a přidáš k tomu nějaký čas a trpělivost a tréninky společný a systém, že jo, byly tam miskomunikace v obraně včera, několikrát tam bylo switch, který neproběhl, jo, že se špatně domluvili, to všechno jsou věci, které prostě vyčistíš na 5-6 nějakých tréninkových jako sessions, jo, nebo situacích a já jsem prostě extrémní optimista v tomhle. Co ty? No, já podporuji tvoje růžový brýle alert, protože mně se to taky líbí a ještě bych to chtěl doplnit o jedno právě vyjádření Tomáše Satoranského po zápase, kdy on přesně říkal, že Boči, Jaromír Bohačík, prostě neměl úplně nejlepší sezonu a prostě včera to vůbec nebylo znát. To prostě já jsem viděl Bočiho v Číně, kde prostě proti jakýmkoliv soupeři bez respektu na těch svých pozicích prostě střílel s velkou jistotou. A to je to, o co se ten tým může opřít. O ty společné zkušenosti a o to, že jim je prostě spolu dobře a jeden na druhého se fakt můžou spolehnout. Já vím, že to zní jako kliše, ale jako ta parta prostě má opravdu za sebou jako neskutečné věci a vidí, kam sáhnout, když jako není dobře. A když to, jako fakt, a když to potom jako půjde, to znamená, já se netrápím, já vím, že když nebudu mít ten dobrý zápas, vy Vojta Hruban prostě, pamatuju si, když vlastně převzal kapitánský C-čko, tak ten první zápas jako odehrál úplně v hlavě, mu to strašně šrotovalo a pak prostě Finům nasázel, já nevím, kolik to bylo, asi 31 bodů tehdy prostě v té kvalifikaci. Prostě tak to je, že když to jednomu nevyjde, tak tam je další parta, která mu to nebude jako za A vyčítat a za B se nemusí on cítit blbě, že mu to zrovna jako nešlo, protože to jako na něm jako nestálo a prostě přijde někdo jiný. Do toho, když se jako dáváme po návratu jako Davida Jelínka, anebo i to, co dokázal třeba proti Litvě v Opavě Tomáš Kizling, že tam prostě jako taky ta účinnost jako střelby a jeho jako herního sebevědomí rozhleduje velká, tak jako za mě je to paráda. Ondra Sehnal sice včera nebyl tolik vidět, jo, a bylo, on to tak psal Ondra Motejlek, že přesně bylo znát, když Saty odešel, ale Ondra Sehnal jako v Německu jako taky jde nahoru, ty čísla nemá vůbec špatný a vůbec bych se toho nebál. Já bych jako některý ty včerejší jako neduhy fakt přičetl té pauze a té nerozehranosti. Bylo to na některých těch jako momentech znát. Ale jako já jsem v tobě tým růžový brýle prostě. Mně se to líbí. A když se jako nestane nic jako zásadního a nerozpárá to covid nebo nějaký opičí prostě neštovice nebo já nevím, co může přijít, tak jako ťukám a přijde mi to fajn. No. Ale tohle všechno kvituju a ještě jednu věc dodám a to je jako versatilita toho rostru, té soupisky. Jo, když tomu přidáš toho Veselýho. My jsme včera třeba viděli to, že velkou část toho zápasu jsme hráli jako obranu v dropu, jo, kde vlastně Ondra Balvín byl hodně schovaný v bedně na tom pick and rollu. Nemuseli jsme úplně nějak jako lejzat, řešit nějaký switching. Chvilku jsme switchovali něco, ale nebylo to potřeba. Ale teď, když tam přidáš jako Honzu Veselýho, my můžeme jít najednou do nějakého takového, buď to jako tradičního, že jo, Veselý 4, Balvín 5, a nebo třeba i do small ballu, jo, kde najednou může, Hruban může hrát 4, Veselý 5 a může mít switch everything, jo, všechno switchovat, přebírat, záleží na soupeři. Jo. Máme tam strašně moc ty variability, máme tam jakoby ty dlouhý, víceméně silný hráče, který si dokážou jako takový ten positionless basketball hrát vlastně, jo. Vlastně je úplně jedno, jestli Jarda Bohačík je dvojka nebo trojka, že jo. Je úplně jedno, jestli Hruban je trojka nebo čtyřka, jo. Jestli je Veselý 4 nebo 5. To je obrovská devíza kor moderním pojetí basketbalu. Pak je to samozřejmě o té střelbě,
jestli si dokážeme vytvořit nějaký spacing v útoku, ale za mě tohle to jsou všechno faktory, které nám můžou strašně moc pomoct. No, já ještě jednu věc vlastně přidám k bránění Jenana Musy, protože to byla největší hvězda Bosny, MVP španělské ligy po skvělý sezóně. A já samozřejmě takhle nemám za sebou videokoučing a analýzu toho zápasu a všech těch situací, jenom jako říkám, co jsem viděl v některých momentech, tak na ní byl třeba nalepený Jaromír Bohačík a ten kluk se opravdu musel jako pro každý náběh na míč jako nadřít, protože prostě tam bylo absolutní plnění toho, my víme, že to je jejich největší zbraň a i když nám dal 16 bodů, i když měl pár otevřených střel a něco prostě po tom pick and rollu třeba se nepodařilo úplně dobře vyřešit, tak jako myslím, že Jenan Musa si musel dát jako hodně ledovou koupel, aby trošku jako zrevitalizoval svoje tělo, který dostalo fakt spoustu ran na cestě k míči. No a to je měl taky ten výprost, protože umějí být jako fyzický a opravdu jako opravdu ty týmy se s nimi jako i po téhle stránce měřit. Je to tak, je to tak. Tak jo. Dobrý, tak jdeme na tvoji oblíbenou NBA, nebo asi oblíbenou prostě všech, co snad poslouchají ten podcast, protože přátelé, ano, jinak teda Litva, budeme to vysílat, koukejme se, já už budu tou dobou na dovolený, tak se omlouvám, že to nebudeme hodnotit, ale nějaký věci jsme řekli a doufejme, že prostě si to budeme dál povídat před druhou fází kvalifikace mistrovství světa. Tak, NBA, neskutečně velká nůše, opravdu jako zásadních věcí se stala po tom, co se jako otevřel trh s volnými hráči. A já bych teda začal jednou věcí, na které jsme se s Honzou dohodli, že to otevřeme a pak už budeme tak nějak jako lovit podle toho, na co si za nás vzpomeneme. Tak samozřejmě, že v posledních dnech je nejvíc slyšet jméno Kevina Duranta, který prostě chce pryč z Brooklynu a rád by hrál třeba v Miami, anebo by hrál rád s Devinem Bookerem ve Phoenixu, a nebo ho taky lanařil Damian Lillard, který si ho dával vedle sebe prostě na svém Instagramu a tak dále. Tak co tomu vlastně říkáš a jaký scénář vidíš jako pravděpodobný z toho, co se zatím tak nějak jako rýsuje? Naprosto fascinující situace tohle. Já to vezmu nejdřív malinko zevrubně, takovým tom big picture, takovou tu big picture optikou a pak až konkrétně. Pro mě tohle je test toho, jakou mocí vlastně vládnou ti hráči v dnešní NBA. Jo? Hodně se o tom psalo, hodně se o tom mluvilo, takový ten player empowerment movement, jo? Takový to, že najednou hráči si začínají trošku podrobovat ty kluby a že vlastně si režírujou ten svůj osud, jo? Že jako manifestujou ten svůj, to, kde chtějí hrát a to prostě, co oni chtějí být v té NBA. A tohle je ultimátní test, protože Kevin Durant je pod smlouvou na další 4 roky. Jo? A takovýhle hráč, který v podstatě, ze kterého Brooklyn vypláznul hromadu piků. Oni vyplázli za Hardna, teda takhle. Ale dobře, Brooklyn podrobil celou svou budoucnost tomu, nebo obětoval, aby mohli přivést Irvinga s Hardnem a Durantem. A Durant jim po roce a půl, nebo po 2 letech, říká, že už tam nechce bejt. Jo. S tím, že má smlouvu na další 4 roky. A teď je to vlastně známka té obrovské změny, jako ta NBA prožívá za poslední třeba 2-3 roky. Já si pamatuju doby, kdy free agency to bylo o tom, že týmy jezdily za hráčema s powerpointovými prezentacema, jo, anebo se spoluhráčema, prostě s největšíma hvězdama a jako lanařili jak sobě, jo, v tom free agency. Takový to, že jedeš do Hamptons, jede Steph Curry s Draymondem Greenem a Klayem Thompsonem jako přemlouvat k Duranta, ať se připojí k Warriors, jo, nebo takový to, že Dallas láká DeAndre Jordana někde a tady ty věci, jo, nebo i ta saga, že jo, 2011 nebo 10 LeBron James, že jo, kde jako týmy se předhánějí o to, aby mohli jako ukázat svoji prezentaci a Pat Riley jako vyloží ty prsteny na stůl a pojď k nám, jo, a tohle je úplně mrtvý. Tohle je úplně mrtvý v současné NBA. Dnešní NBA je o tom, že hráči z jakýchkoliv důvodů, ať jsou to prostě různý finanční změny v NBA, ať jsou to finanční změny celkově globální, hráči preferují tu jistotu podepsat contract extension, jo, mít jistý kontrakt, a když se jim nelíbí něco, tak si prostě řeknou o trade. Jo, já už tady nechci bejt, já to zabalím na celou sezónu. Jo, a máš Bena Simonce, který prostě odsedí celou sezónu. Máš Kyrieho Irvinga, který odsedí půlku sezóny, protože se nechá očkovat. Jo, máš Kyrieho Irvinga epizoda 2, který prostě v Clevelandu si řekne, já vlastně potřebuju operaci.
Jo, já tady vlastně mám tady to zranění, který už se mnou táhne pár let a jestli mě nevytradujete, tak tohle je vhodná doba, abych šel pod nůž, jo, a půl roku seděl. Jo, a najednou ti hráči prostě si vlastně myslej, že mají to právo diktovat si ten svůj osud. A tohle je ultimátní test této situace, protože Kevin Durant si tady diktuje, že chce do Miami nebo do Phoenixu. A teď je na tom Brooklynu, aby vyhodnotil ty možnosti, co z toho vlastně jim dává smysl, jestli vůbec něco a jak k tomu vlastně přistoupí. No, oni vlastně nemusí vůbec jemu v tomhle vyhovět, že jo? Proč? Jako? Proč? Oni můžou hrát normálně poker face, můžou na sebe koukat celou off-season a jít do začátku příštího roku nebo nový sezóny s tím, že ho nevytradujou, že ho můžou vytradovat kdykoliv během roku, že jo? A prostě nechceš hrát, tak nehraj. Tak fajn, tak nebudeš chvíli hrát, no, co se dá dělat, jako. Na druhou stranu můžou spanikařit, můžou být slabí a můžou mu vyhovět a můžou ho poslat do Phoenixu za balíček, který prostě absolutně neodpovídá jeho hodnotě. Mm. No, takže tohle je pro mě hrozně zajímavý faktor. Ještě než se budeme bavit o těch konkrétních variantách, o těch konkrétních tradech nebo konkrétních balíčcích, tak jsem chtěl jenom nakopnout tohle. Jaký to máš třeba ty názor? Jak se ti třeba líbí ten movement toho, že ti hráči se vlastně rozhodují sami o sobě? No, jako... Já samozřejmě jako zase úplně netrávím dny tím, že bych nad tímhle bádal, ale když se nad tím zamyslím, tak je to samozřejmě jako prostě něco, k čemu se na základě, když se tady přesně zmiňoval rozhodnutí LeBrona, z jehož prostě jako rozhodnutí se prostě udělala jako šílená televizní show na ESPN a tak dále. A to jenom nakopl ten trend, že ty hráči cítí, že si to můžou jako dovolit. A já vlastně teď úplně jako nevidím nikde to. Možná jako trošku jako odbočím, možná půjdu jako trošku z cesty, ale když slyšíš mluvit Charlesa Barkleyho, nebo prostě jako tady ty v úzovkách staromilce o tom, jak to kdysi jako mezi sebou měli a jak velká ta rivalita a nesnášenlivost v té lize byla, tak mi teď přijde, že víceméně se prostě kámoši chtějí spojit, aby jiný kámoši jako trošku jako potrápili a porazili. Protože když si vezmeš, co tohleto léto může znamenat zase na přeskupení jako silový mapy NBA, která se teďko nějak jako rýsovala a vypadala, že ty týmy jsou jako celkem daný, kdo to jako má rozjetí, kdo je v rebuildu a kdo teďko bude jako contender pár let. A najednou prostě se Kevin Durant jako rozhodne, že já to hodím vedle, já prostě jako půjdu se zpátky na západ a tam se jako to úplně vlastně jako nakopneme. Ale mně se nelíbí to. A to je ale prostě jenom jako osoba Kevina Duranta prostě, protože on se jako nedávno jako čertil nad tím, že nedostává dost respektu, který si jako zaslouží, jako prostě dvojnásobný MVP finále a majitel jako dvou prstenů. Jenomže, když si vezmeš jako tu cestu, že prostě dobře, tak připojil jsem se k silnému týmu, kterýmu jsem samozřejmě dost výrazně jako pomohl, a pak si odejdu tady budovat něco, co vůbec nevyšlo, jako ten, ještě když se vezmu ten jako projekt Nets, co vlastně jako se z toho stalo, tak je mi z toho vlastně jako smutno po basketbalový i fanouškovský stránce, protože to je nejvíc nenaplněný potenciál podle mě jako ever, nějakého projektu, který měl být prostě pět prstenů nebo něco takového. No a mě vlastně jako by vadí, že je to jako takový trošku jako frackoidní, víš? Jo. I když to samozřejmě na to nahlížím jako tady odsud z dálky a jenom skrze sociální sítě a nějaký jako malou životní a basketbalovou zkušenost, tak mi to prostě přijde jako frackoidní. A jasně. Prostě jako Kyrie jde pryč, já jdu taky pryč, já na to kašlu, prostě já chci hrát s Butlerem a Bemem, anebo chci hrát prostě s Devinem. To je jako, kámo, není ti 14 a nevybíráme si prostě na plácku, jako s kým budem hrát. To je prostě nějaký biznis, ten tým do tebe investoval. Mně se to prostě jako by nelíbí vlastně, no. Když to jako řeknu. Ale na druhou stranu, pokud nejsou GMs a prostě ty front offices jako natolik silný, aby v té kultuře řekli, tak hele, pánové, no, jako my vám tady jako zajišťujeme tohle, vy díky tomu takhle fungujete, tohle to prostě nemůžete dělat. Musí tady fungovat nějaká odpovědnost vůči té organizaci a tomu, že do vás investovala nějaký nemalý prostředky a svoji filozofii a nějakou budoucnost, jako. Takže, ale pokud to tam není, a to, co jsi jako zase jako naznačil, že to je prostě jako ohromný test, jestli to teda jako, jak to vlastně uchopit, jestli to vzít, hele, Kevine, podívej, pojďme to vyřešit, sedneme si, my ještě s tím týmem můžeme udělat to a to a třeba se ti to jako bude líbit tady, jo? A nebo to jako říct jako přísněji, říct, hele, buď ticha, uvidíš za rok, pak si prostě můžeš něco říct, a teď prostě mlč, protože ještě něco děláme. Těžký, ale jako vlastně, když to teda shrnu, tak se mi to vlastně jako nelíbí, tohleto. Jo, ale
Řekl si to úplně přesně s tou kulturou, s tím investováním a s tím vlastně jako pošlapal vlastně celý ten projekt Nets, tak to si přesně řekl to, co jsem já ne tak úplně obratně chtěl říct předtím. A teď jde o to, že tohle je podle mě takový breaking point, jo? Tohle je fakt bod zlomu, kde já si opravdu myslím, že ten Brooklyn, že jim jako došla trpělivost, jo? Protože když si vzpomeneš na všechny ty ústupky, že jo? To byla franchise, která postupně krůček po krůčku budovala tu svoji identitu od té nový arény, přes toho jako generálního manažera, fakt jako hodně schopnýho, že jo, Šona Markse, přes excelentního kouče Kennyho Atkinsona a takový ty malý krůčky, a oni opravdu šli tou cestou, já nevím, Miami, San Antonio, Oklahoma, jo, kde fakt jako ta kultura je všechno. Do toho samozřejmě dostali šanci přivést ty superhvězdy, no tak to uděláš, že jo, tak jako neřekneš ne Kyriemu s Kevinem Durantem. Ale teď nebo třeba ještě promiň, že tě to skáču před tím, že jako na dojezd kariéry Garnett a Paul Pierce, tak jako taky to něco jako nalákalo lehce, že jo, v tom. A to si myslím, že byla taková ta poslední chyba jejich, jo, velká. No. Pak už šel ten vzestup, jo, ale pak začaly ty ústupky, že jo, najednou. Hele, Durant chtěl kamaráda DeAndre Jordana, že jo, no tak přivede DeAndre Jordana. Hele, Durantův oblíbený prostě kouč bude Steve Nash, no tak přivedem Steve Nashe. Jo, tady začaly ty ústupky a to, že mluvíš, to je i investice obrovská do toho talentu. Jenom proto, aby vám potom 2 roky na to řekl, já jdu pryč, tak sorry, podle mě tady jim dojde trpělivost. Tohle je ten bod zlomu. Máš kontrakt na 4 roky. Pokud tě vytradujeme, tak tě vytradujeme tam, kam budeme chtít my, do týmu, který nám nabídne to, co dává smysl nám. Jo? A na nějaký Phoenix nebo Miami můžeš zapomenout prostě. Takhle to podle mě, kdybych se měl tipnout, tak to takhle bude, protože tohle je podle mě fakt moment, kdy už oni si nemůžou nechat kálet na hlavu. Jo? Takže jaký jsou teda ty varianty? On chce Phoenix, Miami, že jo? Tam je obrovský problém s jednou věcí. Obecně, když traduješ super hvězdu, a teď můžeme si říct, že on je fakt třeba top 3 hráč v NBA i teď, jo, i teď je třeba top 3 hráč, tak buď toho budeš tradovat za super hvězdy, což je potom ten, anebo za hromadu hráčů, za hromadu jako schopných hráčů, což je takový ten Carmelo trade effect, jo, kdy ho tenkrát Knicks sice získali v tradu, ale vykuchali svůj tým, jo, takže budeš jako vykuchávat teďkon Phoenix, a nebo ho traduješ za piky, za volby v draftu, ale tam se to zase nepotkává úplně teda nabídka s tou poptávkou, protože když ho traduješ za volby v draftu, předpokládáš, že ten tým, kam ho traduješ, bude dobrý, že jo? Oni teď chtějí tu superstar, takže ty volby v draftu nejspíš nebudou úplně dobrý. Jo? Takže tam úplně nevzniká, jako nepotkává se ta nabídka s poptávkou u toho Phoenixu a u toho Miami. U toho Miami si myslím, že vůbec v podstatě. Nějaký balík okolo Jimmyho Butlera, nemyslím si, že by stačil pro Brooklyn. A u Phoenixu, kdyby to byl sign and trade, tam je spousta problémů. Jo? Já do toho nechci moc se v tom rejpat. Je to takový to nerdáctví, takový jako nerd věci pro ty cup experty, ale oni nemůžou třeba ho vytradovat v sign and tradeu za Aitna, který chce pryč z Phoenixu, protože tím by se dostali, tím by si zablokovali jako platový strop, když to řeknu úplně zjednodušeně, jo. To samý Adebayo třeba nemůžou vytradovat za Adebaya, protože Adebayo nemůže být v jednom týmu s Benem Simoncem, tam je pravidlo, který tvrdí, že nemůžeš mít 2 supermax hráče, který si přivedl ve tradu, jo, což by byl Simons a Adebayo, takže by to zase muselo být jako nějaký tří týmový deal. Není to prostě zdaleka tak jednoduchý. Pro mě jako tým, který fakt už to jednou udělal a myslím si, že má ty asety na to, aby to udělal znova, je Toronto. Jo. Toronto má nějakou zásobu mladých hráčů, který už jednou takhle získali Kawhi Leonarda, že jo? A dovedlo jim to, přineslo jim to šampionát. A myslím si, že mají na to, aby ho přivedli takovýhle hráče znova, aby to byl Kevin Durant. Ať už by to byl balík kolem Siakama nebo OGho Anubiho, nemuseli by se úplně zbavovat Fanfleeta, mohli by se ho podle mě nechat. Je tam Scottie Barnes, že jo, mladej. Mm-hmm. Nějaký piky k tomu. To je takový můj osobní favorit. Toronto. No je pravda, že jsem to dneska v nějakém příspěvku na Instagramu v rámci těch jako asi 5 balíčků, který se nabízejí, viděl. Vlastně jako na posledním místě Toronto. A to by bylo jako zajímavý, vlastně, to by bylo zajímavý, jenomže vlastně teď je otázka, jestli se to samozřejmě potká s touhou jít někam za sluncem, jako Kevina Duranta mi přijde, ale trošku, protože samozřejmě ve Phoenixu a v Miami je větší teplo, ale
Uvidíme, uvidíme. Jako je fakt, jako, že to je teď samozřejmě ta nejzajímavější hra, která je na tomhle přestupovém trhu rozehraná. Ale už jsme si ujasnili, že touhy Kevina Duranta tady nehrajou roli, si myslím. No, jasně, jo. Já myslím, že to by jako asi mělo zůstat jako na prvním místě. Kevin, prostě Kevin pak jako taky může zůstat sám doma, klidně. A pojďme se bavit o tom, co se stalo včera vlastně v rámci koncovky zápasu Česko-Bosna. Rudy Gobert se stěhuje z Utahu do Minnesota. A v podstatě Minnesota se nezbavila nikoho z toho jako zásadního jádra. Teď vedle sebe teda budou hrát jako Towns s Gobertem a Utah teda opravdu roztrhnul dvojici Gobert Donovan Mitchell, o čem se už trošku šuškalo od jejich vypadnutí, že to tam ne úplně jako ideálně funguje. Tak co říkáš vlastně tomuhle? No je to drahý experiment. Ale představ si ideálního hráče ke Karl Anthony Townsovi. Jo, fakt jako no. Ideálního parťáka do frontcourtu, tak jak vypadá takový parťák. Musí hrát obranu, že jo, protože Karl Anthony Towns nehraje obranu. Nemusí nutně střílet, že jo, protože Karl Anthony Towns je podle svých slov nejlépe střílející big man všech dob. A dost jako, ne, jistý Němec by asi nesouhlasil, pan Novický, ale není to úplně daleko od pravdy. Jo. Karl Anthony Towns je generační talent, co se týče útoku a střelby a skills. Jo. Na to, že je big man, tak má opravdu ty dovednosti na hodně vysoký úrovni. Takže nepotřebuješ úplně šikovního hráče, nepotřebuješ úplně ofenzivního hráče. Jo. Tak do toho nám Rudy Gobert nějak zapadá. Ale myslím si, že ideální fit vedle Karl Anthonyho Townse je čtyřka, je power forward. Jo. A v tom spočívá tady ten experiment. Oni přivedli pětku, jednoznačnou pětku, no. Že Rudyho Gobera. A Karl Anthony Towns bude hrát čtyřku. A teď bude to fungovat, nebude? No, to je otázka, kterou si kladou experti od včerejší noci dnešního rána. Jako, no. To, jako, dokud to vedle sebe neuvidíme, a když to na papíře vypadá zvláštně, tak jak jsme jako viděli se pohybovat Townse prostě v rotaci Timberwolves, tak já jsem fakt jako zvědav, jestli to může fungovat tohle. No. On byl vždycky nejnebezpečnější na pětce, že jo? Vždycky to byl ten důvod, že je to střílející centr prostě. To byl ten důvod, co vlastně otevřelo celou offense. Ale když se podíváš třeba na Cleveland, že jo? Který loňskou sezónu odehrál v podstatě se třema bigama na palubovce tak nějak, není to úplně reální. Jo? Zase nemusíme se úplně držet toho schématu, jak má vypadat basket, jako podle nějakého moderního pojetí NBA. Možná, že tohle je to moderní pojetí. Možná, že najednou bude v módě jako vysoká sestava. Jo? To my úplně nevíme, dokud to neuvidíme. A další věc je, že úplně rozdílné věci jsou základní část a playoff. A tady si myslím, že se bude lámat ten chleba. Podle mě tohle může být klidně dost obstojný tým pro základní část v obraně, protože máš Gobera, v útoku, protože máš Townse. Ale v playoff to je potom to úplně jiná bestie, že jo? To je úplně jiná sada problémů, který najednou musíš řešit. A není to úplně versatelní, řekl bych, takovýhle duo podružení. No. Jako takhle, na druhou stranu já chápu tu touhu jako Timberwolves po tom, co si jako sáhli na playoff a nevypadalo to úplně špatně s tím možným progresem a hlavně s tím ještě, jak bude zrát Anthony Edwards. Mimochodem, přátelé, viděl jsem na Twitteru Anthonyho Edwardsa, protože já samozřejmě, a to se dobře ví, mám rád i americký fotbal, a Anthony Edwards hodil míč na receivera přes celý hřiště. Ten týpek je prostě neuvěřitelný a já myslím, jako, že po fyzické stránce jedna jako z největších mašin i současné ligy, takže právě že s Edwardsem a tak dále, jako si myslím, že tam viděli, že právě proto playoff by schopnosti a zkušenosti a obrana Goberta mohly jako hrát roli. To jsem viděl. Tom Brady mu na to napsal, že hraje špatný sport, ne? Že by si měl dát americký fotbal. Já myslím, že jako kdyby běhal 110 překážek, tak prostě se dostane na mistrovství to ve finále. Jako to, no. A nebo prostě kdyby šel plavat. Jako prostě to jsou takový ty jako opravdu atletický frýci, který prostě umí úplně všechno a jsou ve všem úplně jako geniální. Ale takže to jádro je teda D'Angelo Russell, Anthony Edwards, Karl Anthony Towns, Rudy Gobert a pak jako hráči XYZ a tak dál. Ale teď si vem, jak strašně drahý experiment to je, co všechno oni museli v tom tradu dát. Jo? Museli dát Malika Beasleyho, Patrika Beverleyho, což byly takový nějaký strůjci toho jejich úspěchu letos. Že jo? Dva docela dobrý obránci, který teda vytraduješ za jako elitního obránce Gobera, dobře, ale ne na perimetru. No. Jejich letošní pick Walker Kessler a čtyři další picky, tři z nich jsou absolutně unprotected, to znamená, no. Že prostě jenom pure možnost to, že prostě bude za ně vybírat Utah. Jeden je teda nějak jako lehce chráněný a pak je tam ještě, pak jsou tam snad ještě jeden nebo dva další jako pick swapy, jo, jako výměny draftu, to je prostě, to je strašně drahý.
To je strašně drahý experiment, který... Není to sázka na jistotu, jo? Není to pět piků za Jamesa Hardena, jo? Rozumím, já jako absolutně rozumím, no. No a ještě jakoby jedna z těch novějších záležitostí je třeba, co se týká Bostonu, kam přichází z Indiany Malcolm Brogdon. A jako myslím taky, že Boston na to nedal úplně moc. Jako Daniel Theis, Stauskas, Malik Fitz, Juvan Morgan, nevím, 2023 první jako první kolo piku. Hmm. Tak a hlavně, když se dostaneme k tomu, čem jsme se bavili s Ondrou Motylkem v rámci jako hodnocení toho finále, tak to je přesně to ta věc, kterou Celtics teď potřebovali. To jedno tělo navíc, který uleví Brownovi s Tatumem a kdo tam jako bude ještě moct jim dát prostě to, co jim vlastně jako chybělo prostě na Golden State. Jasně, tak... je to playmaker, že jo? Není to jenom tělo, ne. Není to jenom takový to křídlo, který někam hodíš, aby bránilo. Jo? Je to fakt jako... Oni si vytečili ten cíl úplně jasně, že jo? Nám chybí jeden playmaker prostě, který k těm dvěma letním křídlům a tý letní obraně prostě tam chyběl jeden další hráč míčem. Boom, přivedli ho, jo? Absolutní výhra za mě. Absolutní win, fakt jako... V podstatě zadarmo, že jo, za pick, který nebude mít žádnou cenu, protože oni tady ještě 2-3 roky budou na tom vrcholu Bostonu. No jasně, ten pick nemá, říct, to se vůbec nemusíme jako řešit asi. No. Za Daniela Theise, který už si do Bostonu našel dvakrát cestu, tak si myslím, že nebude se ní vyloučený, že se tam prostě zase za půl roku jak zjeví nějakým způsobem, jo, přijede autobusem a zase tam bude na tom na té soupisce. A za hráče, který jako obětuješ prostě pro takovýhleho hráče, pro Malcolma Brogdona. Nemyslím si ani, že by to bylo úplně, že by to byla i prohra pro Indianu. Brogdon vlastně pro ně nedával takový smysl z hlediska té timeliny, že jo. Máš tam Tyrese Haliburton, máš tam nový mladý hráče, máš tam TJ McConnell. On tam byl už tak trochu jako starý na ně, tak trochu mimo ten jejich program, jo. Takže dokud má nějakou hodnotu, tak se ho zbavili za pick prostě, co si myslím, že je adekvátní a skoro bych řekl win-win pro obě strany. No a pak máme tady samozřejmě jako nůši záležitostí, které se podepisují. Kontrakty velký, zdravíme Ziona Williamsona a jeho pár zápasů a doufáme, že to samozřejmě New Orleans všechno klapne a že už nepřibere ani deko. John Wall, Clippers, taky jako zajímavý, ale vlastně do kategorie Kevin Durant, tak teď Kyrie Irving a námluvy s LeBronem a Lakers. Jak jako reálně vidíš tohleto, že by tohleto spojení mohlo vlastně klapnout zase? Mně se to vůbec nelíbí, nevidím způsob, jakým se to stane, a což samozřejmě znamená, že se to stane, že jo? Protože takhle to prostě chodí s Lakers a s takovýma velkýma týmama, velkýma hráčema, velkýma jménama. Oni vždycky udělají to, co ne, jako vypadá, že nejde. Takže já naplno přiznávám, že určitě se mýlím, určitě to prostě nějak vymyslej, ale za mě já to nechápu, jak by to měl vymyslet, nevím, jak by se to mělo stát, nevím prostě, jaký je ten způsob. Russell Westbrooka nikdo nechce, jako, a jestli ho chtějí buyoutovat, nebo jako, jak se s ním dohodnou, fakt nevím. A vlastně ani herně, ale jo, herně asi jo. Pokud Kyrie Irving bude hrát, tak vlastně tam ten fit nemusí být úplně špatný s LeBronem, už jsme to jednou viděli, i když trošku v jiný iteraci. Hmm. Já, když už jsme u těch podpisů, tak zase jo, tady se odráží to, co jsme říkali na začátku, že to, co je teď v módě, to, co je teď moderní, je podepsat extension a až potom řešit, jestli se chci nechat vytradovat nebo ne. A tam jako spousta těch hráčů, ať už to je za Klavín, ať už to je ten Zion, tak prostě podepsali ty svoje extensions, tam vlastně žádný velký překvapení se nekonalo nikde. Ale já bych chtěl slyšet tvůj názor na to, co udělali tvoji Knicks, protože to je takový vlastně největší... Já jsem se k tomu samozřejmě chtěl dostat. Jako. No. To je vlastně největší přestup jako free agency, který se odehrál, že jo? Pokud jde fakt jako od podpis čího hráče, takže Jalen Brunson, kontrakt na 4 roky, 106 milionů, New York Knicks... Přichází spasitel do Madison Square Garden za 100 milionů, 4 roky. No. Co si o tom myslíš? Jak to vidíš? Jako takhle, já musím říct, že když jsem Jalena Brunsona sledoval, tak samozřejmě jsem z něj jako byl nadšený, ale zároveň se bojím toho, že jeho hra nebude vypadat jako v Dallasu, prostě v systému Knicks a v organizaci Knicks. A já si myslím, že se jako kromě toho, že vysypeme spoustu jako dolarů na tohohle jako sympatického chlapíka, nestane jako nic, protože tam v tom týmu jako není čeho on by se měl chytit a co by měl povznést, jo. To
Jako ty nepřicházíš do něčeho, co se tváří jako velice, velice zajímavě, má to velký potenciál a ty potřebuješ tady tomu dodat někoho, kdo opravdu v té lize jako začíná být jako velice relevantní. Ne. Ty prostě do týmu, který se stal dysfunkčním, kdy máš prostě vyřešit to, že Julius Randle, který před dvěma lety psal, jak prostě má rád New York a jak ty lidi a jak to všechno bude, je nakonec úplně otrávený a ty do tohohle prostě přivedeš hráče, který jako co s tím jako má jako dělat, on ještě neměl roli takovouhle, jako to je zrovna jako za mě experimentu, kterýho se bojím, že jako nedopadne dobře, ale budu velice rád, pokud se pletu, jo? Takže jako řeknu to samozřejmě takhle alibisticky, ale já nevím, jako jestli prostě hledali někoho, komu dát 100 milionů, tak nevím, jestli to měl být Jalen Brunson, byť jako prostě jako tahle ta jeho sezona byla super a je to hráč, který je prostě velice dobrý, ale do týmu Knicks asi tohodle, v tom rozpoložení ne, no. No hele, to si tak přesně, jo. Já bych jako Jalenem Brunsonem, tyjo, tak prostě hrát vedle Luka Dončiče, krejt mu záda, být ten backup playmaker, no. Když Luka sedí, anebo nechávat si vytvářet ty úžasné situace, že jo, 4-3, kdy prostě Luka naváže na sebe obranu a vykopne to a teď ty s tím, ty to máš dořešit, jako, tak to je prostě úžasný i pro tvou kariéru a i jako za získ nějakého winningu, nějakých prstenů nebo nějakých jako playoff runů, tak prostě zůstanu v Dallasu. Ty negativa, pojmenoval to přesně, jo? On potřebuje tady to prostředí, Jalen Brunson, neviděli jsme ho vlastně jako nějakou možnost číslo jedna. Je tam ten nepotismus, že jo? Jeho táta dělá v New Yorku trenéra, že jo? Asistenta trenéra, on jde hrát za tátou, což znamená, že prostě celá nutně ten deal je nějakým způsobem ohnutý, že jo? Není to jako přírodní nebo jako organický deal, je tam prostě vyhnaná ta částka prostě do nějaký hodnoty, která třeba úplně nemusí odpovídat, jo? Těch 28 milionů ročně, kde to začíná, je to drahý. Jo. Na druhou stranu, ale, a teď tě možná potěším, i přes všechny tyhle negativa, pro mě to je známka jako toho, že New York vlastně se neubírá tím takovým tím clownským směrem, na který jsme se zvykli za posledních pár let. Jo, je to schopný hráč a oni za něj dávají jako peníze, který schopnýmu hráči prostě teoreticky dáš, jo, pokud se opravdu naplní ten jeho potenciál. Jo. Tohle není nesmysl typu, že by měli dát kontrakt Johnu Wallovi třeba. Jo. Nebo takový to, že když tam na malý moment že měli Kembu Walkera, což byl prostě evidentní nesmysl. Že jo. Oni se tady toho všeho zbavili, tady to všechno odlifrovali pryč, aby podepsali fakt jako playera. Jo. A on může být ten první krok k tomu vybudování nějakého kompetentního rostru, nějakého kompetentního týmu. Jo, nemůžeš pořád dokola jenom sbírat oby topiny a já nevím, různý hráče prostě v draftu a myslet si, že to vyjde. Jako, pokud seš Memphis a draftuješ Ja Moranta, tak jo, budíš. Jo. Ale New York ne, zatím nikoho takového nedraftoval. I ten letošní draft byl samozřejmě úplně jako žádná výhra z pohledu Knicks. Jasně. Ale vlastně ano, to jako dáváš určitou naději a myslím si, že jako jo, že je to známka toho, že nestřílí od boku a fakt jako nehází a nesypou prostě peníze z okna jenom proto, že prostě jako něco. Dává to smysl, pokud ale uděláš to B, to znamená, že v tom týmu uděláš zase nějakou jako chemii a dáš tam jako opravdu jako lidi, kterých to jako dává smysl. Na druhou stranu je tam ta věc, kterou si taky pojmenuje velice přesně, je úplně něco jiného, když hrajete s Lukou Dončičem, který je prostě středobod vaší hry a prostě je to absolutně geniální hráč, který vám dává i určitý jako sebevědomí k tomu třeba zkoušet věci, které kdyby to bylo jenom na vás, tak neuděláte. Jo? A jestli mu to bude fungovat, tak jako to bylo jako v Dallasu, budíš a vypadá, a určitě to může být jako krok něčemu, nějakým světlejším zítřkům, Madison Square Garden, ale jinak je to zase jako experiment, který jako nemusí mít úplně nějakou jako velkou jistotu úspěchu. No. Tak, ale ještě, co to všechno vlastně odstartovalo, třeba jedna z věcí, DeJounte Murray, kde mě jako vlastně překvapilo, že rebuildující Spurs, jejichž jako byl Murray prostě ohromnou hvězdou a to docela jako slibnou budoucností, tak rebuild bude pokračovat a Murray posiluje Atlantu, což vedle Trae Younga vypadá už jako docela hodně zajímavě. Tady se odehrála jako moc pěkná věc, kterou strašně cením. On to říkal v nějaký té tiskové konferenci, že jo, kde ho představovali toho Mariho. On říkal, hele, San Antonio se na mě podívalo. Řekl si, my prostě máme ještě pár let temna před sebou, jo, pár let těch mláďat, který musí prostě se naučit hrát basket. Běž vyhrávat. Jo. My ti tady nemůžeme držet. A tak ho prostě poslali do té Atlanty. Jo. Samozřejmě je to biznis pořád, dostali za to piky a ano.
ale takový hezký lidský moment, kde fakt jako se ukazuje, že jsou tam ty solidní mezilidský vztahy pořád, na kterých se dá stavět, třeba zrovna v tom San Antonio. To mě potěšilo. Fit s Trae Youngem, tady když vlastně oni odlifrovali ještě toho Kevina Hurtra, že jo, toho střelce, který taky dá se víc nebránil, jejich věčný problém byl, že když Trae Young seděl, tak neměli offense, teď mají DeJounte Murrayho, jo, čili teoreticky boxík odškrtnutý. Jejich obrovský problém byl nedostatek obrany na perimetru, DeJounte Murray tomuhle samozřejmě přispívá, jo, další boxík odškrtnutý, takže teoreticky ten fit by měl být OK, navíc by to mělo i rozvázat trochu ruce Trae Youngovi, kde vlastně pro něj to, že pořád hrál s míčem celou kariéru vlastně, že jo, a celý sezóny v Atlantě, tak ano, super, ale do jistý míry to prostě hráče, nebo ten tým to brzdí, že jo, nastavuješ si dost jasný limit toho, co zvládneš jako tým z hlediska nějakých výher. Neříkám, že z Trae Younga se teď stane Steph Curry, jo, který je elitní v pohybu bez míče a v uvolňování se, ale kdyby aspoň malinko se naučil hrát bez míče, nebo nenaučil, ale byl ochotný hrát bez míče, kde DeJounte Murray může převzít trošku otěže toho útoku a Trae Young může působit jako takový ten magnet bez míče, že jo, kde způsobuje chaos po celý palubovce a pak se uvolní někde za clonou a vypálí to jako za tři body, tak to by bylo fakt pěkný. Další otázka je John Collins, jaký mají plány s ním, myslím si, že ho chtěli odlifrovat, nevím, jestli to je aktuální, jo. Může to být landing spot pro DeAndre Aytona teoreticky, jehož pořád nemáme vyřešenýho, který vlastně chce pryč z Phoenixu a tam se klidně může stát, že Utah Jazz si řeknou, že nejdou do rebuildu a že zkusí svoje štěstí s DeAndre Aytonem, jo, a bude to Donovan Mitchell DeAndre Ayton. Stejně tak to může být tady ta Atlanta nebo jakýkoliv jiný tým, tam se vlastně teď čeká, že jo? Čeká se na Durenta a čeká se na Aytona, to jsou ty dva velký moves, který ještě zbývají v té off-season, se myslím. No, jako já myslím, že vlastně kdybychom tenhle ten podcast točili třeba jako zítra nebo pozítří, tak se bavíme ještě o spoustě jako dalších věcí, které se mění, protože jako to léto začalo opravdu hodně horké a velice brzo. A vlastně mě jenom tak jako na závěr napadá, já jsem nakousil toho Johna Walla do Clippers. Samozřejmě Paul George, Kawhi Leonard, myslí, jako, že se můžou Clippers vrátit k tomu, že kdyby jim tohleto jako fungovalo, věříš tomu, nebo si spíš myslíš, že to jako nemá nějak zásadní budoucnost? Ale pro mě byly Clippers předsezónními favority na příští sezonu ještě předtím, než přivedli Johna Walla. Ani nevím vlastně, jestli John Wall tomu přispívá, anebo naopak od toho spíš jako dočítá. Upřímně nevím, co je to za hráče v tuhle chvíli, neviděli jsme ho strašně dlouho. Ale když se podíváš jinak na tu soupisku Clippers, Paul George, Kawhi Leonard, Norman Powell, Robert Covington, Nick Batum, Ivica Subač, Reggie Jackson, to je Rodney Hood, který možná nebude teda dobře, ale pořád je tam ještě Terrence Mann, že jo, vzpomeň si, jak mají široký ten kádr. Pro mě jsou Clippers favoriti na titul, pokud bude zdravý Kawhi Leonard a Paul George. A John Wall je jenom nějaký bonus, který může a nemusí klapnout. Hloubka jejich soupisky je jako hrozivá, bych řekl, pro soupeře. O to víc, když třeba vezmeme, že Gary Payton z mistrovských Warriors se dohodl s Portlandem a podle mě jako třeba hráč jako Payton mě se strašně líbil a jako třeba na obraný polovině to je jako zvíře, takže je to jenom třeba jako zase jedna z takových věcí, které nevypadají tak zásadně, nebo není to nějaký jako hvězdný jméno, ale přijde mi, že třeba Warriors jako na ten kluk může jako trošku chybět v určitých momentech. No, to je vůbec zajímavý, protože jim odešel i Otto Porter, že jo? Ale ono to bylo tak trochu na snadě nebo na spadnutí, jelikož ten kádr začíná být extrémně drahý, jo? No Golden State Warriors, kdyby ho, no jasně, tam už bylo přes 300 milionů s tou daní a se všema těma jako penálema. A kdyby ještě měli podepsat vlastně toho Garyho Paytona, tak on i kdyby dostal kontrakt asi na 9 mega, nebo ten, co dostal, tak ono pro ně by to bylo snad jako přes 50 mega, jo, když se čeště penále, prostě to bylo jako naprosto nereálný. Navíc to mají ty mladý kluky, že jo, Moody, Kaminga, takže Warriors budou i bez Paytona a i bez Portera, si myslím, pořád tak nějak nahoru, nebo ne, se úplně jako nezhoršejí, podle mě teda. OK. Hele, blížíme se k 55 minutám. Já tě nebudu ze soboty už víc okrádat a myslím, že jsme to nejzásadnější asi probrali. Pakliže se ještě něco urodí, což je dost možný, mluvili jsme o tom DeAndre Aytonovi, u kterého je to na spadnutí, tak se během léta třeba ještě nějak spojíme a probereme tyhle ty záležitosti. Souhlasíš, Honzo?
Ale vůbec jsme se třeba nedotkli Filadelfie, jo, která dává dohromady retro Houston ze sezóny dva roky zpátky, ale jasně, já souhlasím s tebou, necháme to na Indy. Ale no, tak Filadelfie zrovna tam jako Joel Embiid říká, že přesvědčuje front office, aby jako vzali Kevina Duranta, že jo, samozřejmě, že ho hrozně chce u sebe v týmu. No, tak vidíš, tak to je třeba téma na příště. Jo, protože je toho prostě strašně moc. No a jinak, přátelé, samozřejmě během tohohle léta se uslyšíme taky, až se bude blížit Eurobasket. A já si pohrávám s myšlenkou, jestli neudělat třeba před Eurobasketem první živý basketbal fokus, že bychom se někde sešli, probírali takhle chytře věci, aby vy byste se třeba mohli i doptávat a udělali bychom si takový jako hezký basketbalový sezení plný moder. Přišlo by ti to OK třeba to by Honzo? Pro mě určitě. Pro mě jako pana učitele na prázdninách a zároveň asistenta trenéra, který má teď off-season, tak naprosto ideální timing. To je vlastně pravda, to jsem úplně zapomněl, že ty vlastně jsi zaháčkovaný ve slunetě, takže ten basketbal one-on-one na začátku byl trošku ústřel. No. Jo, jo. Dobře, takže Honza prostě tady vrchní analytik Slunety Ústí nad Labem. Tak dáme si vědět, každopádně vy nám dejte vědět, o čem byste se třeba chtěli v rámci dalších Basketball Focus podcastů bavit, na koho se třeba zaměřit, co víc řešit. Jsme tomu otevřený. Já jsem vlastně na Twitteru dával ještě anketu, jestli máme dělat Basketball Focus častěji a že bych to jako dělal každý týden od příští sezony a asi 80% lidí z těch několika desítek, co tam hlasovali, řekli, že jo, takže já od příští sezony si to beru k srdci a budeme vymýšlet témata a budeme se bavit o basketu každý týden. Takže to jenom tak jako slibuju za sebe. No a Honzovi díky, každopádně užij se léto, tedy prázdniny, pane učiteli, a dáme si vědět, co dalšího se urodí, o čem se pobavíme. Souhlas? Taky díky moc za pozvání, užij si dovolenou a všem posluchačům čau. Jo, a prosím vás, jestli jste slyšeli během podcastu nějaké pískání, tak samozřejmě jsou prázdniny, hlídám děti a ty si dole hrály ze psem, takže to byla asi jeho hračka pravděpodobně, takže to nebyla chyba jako nějaká zvuková vaše nebo naše tady jako nahrávání, jo. Dobrá, díky, doufám, že jste se bavili u Basket Focus podcastu, samozřejmě poslouchejte i všechny další naše podcasty na webu čtsport.cz, užijte si léto a před Eurobasketem určitě uslyšíme, mějte se hezky, ahoj.